Pozvali jsme pana primátora, aby nás seznámil se svojí vizí Prahy, tedy s tou budoucností, a také nám trochu řekli o svých konkrétních plánech, které má na další své primátorské období nebo působení na magistrátu. Ve středu 15. února v Centru současného umění DOX v pražských Holešovicích se uskutečnila debata s primátorem metropole Bohuslavem Svobodou. Téma bylo, jaká je vize Prahy. Diskuze se zúčastnili také inženýr architekt Adam Gebrián z občanského sdružení Městské zásahy, bývalý důstojník BIS Karel Randák z nadačního fondu proti korupci a koordinátorka sdružení Pražské fórum magistra Alena Rybníčková. Večer moderoval komentátor Hospodářských novin Jindřich Šídlo. Přítomná veřejnost v přeplněném sále si vyslechla plnohodnotné příspěvky jednotlivých účastníků diskuse. Alena Rybníčková poukázala na úskalí občanů, kteří by se chtěli angažovat v záležitostech města. Praha je plná lidí, kteří by rádi něco dělali, ale problém je v tom, ne, že by se tedy opravdu nezajímali, ale protože nemají prostředky, jak by mohli být pořádně slyšet, a zejména prostředky, jak by mohli své nápady realizovat. Myslím si, že to je obrovský potenciál a my bychom teďka měli hledat komunikační kanál mezi těmi neziskovkami a občanskými sdruženími mezi sebou, aby si mohli radit, a mezi těmito občanskými sdružení, občany a radnicí. V průběhu diskuse došlo i na široce medializovanou kauzu výběru nového sídla radnice Prahy 7. Vychodil jsem, na Praze jsem se dlouho žil, nahoře na Letní, a vychodil jsem do La Guardia reálné gymnázie. Tak a já jsem vás tam, protože tady na Praze 7 teď běží, mimochodem, když jste sem přicházel, možná jste si toho všimnul, velká petiční akce místních obyvatel, kteří požadují referendum o nové radnici. Nikoli o obsazení, tam máte starostu Ječmenka, ale o místě radnice, protože radnice má být přesunuta z objektivních důvodů a zdá se, že má vyhrát tady objekt, který sice ještě nestojí, je nesmírně velký, ale za to k němu nejezdí žádná MHD a má stát miliardu. A lidé tady, aktivisté, požadují, aby lidé o tom mohli hlasovat sami. Kdybyste byl občan Prahy 7, podepsal byste tu petici za referendum o té radnici? Kdybych byl občan Prahy 7, a nebyl jsem svázán závazky, kterými jsem svázán, tak bych to podepsal, protože podepsal petici, to je tak, jako podepíš Duda. Ten projekt té radnice je velmi, já musím mluvit diplomaticky, velmi diskutabilní. Jo? Je otázka, jestli to není zásadnější slovo, než podepsat petici, z mé pozice říct, tento projekt je diskutabilní. Je to takový vzkaz na radnici tady. Jo, takže byste proti tomu, můžu to tak přeložit. Ne, nemůžete. A hlavně tam nesmí teda takový titulek na ten článek. Protože už to vidíte, bude headline, primátor stojí proti Praze 7. Ne, tam bude ještě jiný, já mám takže primátor zásadně odmítá radnici tady 7 a vyzývá starostu demisi. Nebudu zdržovat, Adam Gebrián na téma architektury. Jedná se o podpisy k referendum? Ano, podpisy, samozřejmě, je to žádost lidí pro to, aby bylo referendum. Podpis k referendum, ano. Které musí být samozřejmě řádně vyhlášeno. Já myslím, že primátor řekl jasné slovo, že souhlasí, že to nemá být. Já bych se chtěla ještě jednou vymezit vůči tomu, že vy máte asi opravdu pocit, že jde jenom o nějaké podepisování petice a jdu dál, ale ti lidé, kteří se něco takového snaží, určitě proto dělají mnohem víc. A myslím, že naší společnou vizí tady teda s vámi je asi přesvědčit vás, že demokracie není jenom matematika, že to neznamená, že mám většinu zastupitelstvu, ale že demokracie dneska znamená mnohem víc, že reaguje na podněty lidí.